どこなら。Čau, já jsem Ondra Mandík a chci vás všechny pozvat na zítřejší party do music klubu Kahan v Mostě. A když jsem jako přemýšlel, abych tu pozvánku malinko něčím ozvláštnil, tak jsem přemýšlel, jak to vymyslím. A vymyslel jsem to úžasně. Vyrazil jsem na pražský náměstí IP Pavlova a rozhodl jsem se, že najdu nějaký faninky mýho kolegy a kámoše Rejga a ty vás pozvou na zítřejší mejdan právě do music klubu Kahan. Tak se na to pojďte podívat. Holky byly nadšený, holky jsou připravený, bohužel jsou z Prahy, takže dorazit nemůžou, ale každopádně, až je uvidíte, co to je za kosti, tak si myslím, že přijdete, ani vám nemusíme říkat proč, kam a jak. Každopádně Kahan v Mostě už zítra. Music klub Kahan v Mostě zítra a Rejgo Live a holky zvou všechny. Ano. Jdeme všechny z Mostu na Rejga. Ano, protože máme Rejga, co? Milujeme. Dobře, už zítra Music Club Kahan Most, Fine Radio a taky tam budu já, kolega DJ Kopy. A já tam nebudu. Ty tam nebudeš? Já nebudu, já jsem z Prahy. Jsi z Prahy? Tak takovýhle krásný faninky Rejgo má. Takže zítra doražte do Mostu, startujeme v 21 hodin. Čau.